V minulém videu, kde jsem posílal peníze streamerům, tak jsem řekl, že co jeden like, to jedna koruna příště pro streamery. A už je tam přes 18,5 tisíce. Tak koho tady máme jako prvního? Sledované kanály, první tady je Mori. Speciální stream za 200k followerů. Tak budem popřát krásné a veselé. Já jenom doufám, že by dneska nezablokují bankovní účet. Vyčerpal jsem limit na svý kartě. Zablokovali mi kartu. Sakra. Hej, jestli mě seřve, jestli mě Mori seřve, už mu nikdy nic nepošlu. Šťastná veselé, tu Mercedes guy. Počkej, Víďo, to seš ty? To je Vítek Wenzel tady to? Ne, nejsem. Aha, okej. Okay. Ale kdybys byl pravý Vítek, tak bys dal víc. Já jsem to tak věděl! Víc samory! Hele, další, kdo streamuje, tak je Hajzet. Dneska je den před Vánocema, to znamená, že všichni jsou doma a všichni streamujou. Krásné to období pro mě utratit spoustu peněz. Tak. Okej. Užijme Vánoce. Ne, reklama ne! Prčit, vole, já jsem neviděl jeho reakci. Děkuju moc, Vítku, za insane vánoční dono 1 000 korun. Děkuju. Poje, myslím, že vážně video odpoví. Jdeme dál. Tentokrát tak bych se podíval na nějakého menšího streamera, který bude rád, že má vůbec nějaký donate button. Vánoční pokec u Minecraftu. Ježiš, tady mají všichni vánoční náladu. No není to krása? Kolik mu pošlem? Plácnu random do klávesnice. Je, tak to je málo, počkej. Ještě jednou. Je, to je moc, tak on umí. Dobrý. Šťastné a veselé. Uvidíme, jestli tenhle donate mu udělá větší radost než Morimu, protože Mori je nevděčný hova. 5 lidí je na streamu, tak uvidíme. Bloky nemáš. What? Woo! Rolničky, ne, nevím, jak to je dál. Kamo, sekla se mi obrazovka, nebo jenom on se seknu? Jo, on se seknu. Okay. Vítku. Dobrý, pohodě. Níž plouchá. Viděl jsem dobře. Vítek nám hodil dono. Tady jsem. Výšce 1320 korun, šťastné a veselé. Děkuju moc, vole. Pohodě, ať se daří, šťastný a veselý, my jdeme dál. A nějaký CSGO player. Patrix99. Počkej, voláme Mori. Ano, ty nevděčná k***o. Kamo, normálně ty tady někdo byl. Pod tvým jménem a někdo mi dal 1500 korun, Víťo. Fakt, to je mega divný, to je, tyjo, tak buď rád za peníze, ne? No to jo, ale víš jak, jako mě spíš jako... Kopíruje, víš jak? Víťo? No a ano? Pokud jsi to byl ty, tak upřímně, hele, koupil jsi Bavoráka, jo, za 2,5 milionu. A kamarádu vydáš jenom 1500, jo. Tak co to jako je? No. A za druhý, jsme se s Četem shodli, že si myslíme, že provozuješ anální se... No, jedu v tunelu, jedu. Železniční přes. Výborně, dobrý. Pokračujeme. Tak, kde jsme to skončili? Patrix 99 potržítko. Jež on to má v dolarech. Já už jsem tady malem poslal dolary. Ty chceš zkusit nějaký větší dono tady, no tak to ne. Zase bouchnu do klávesice. Šeste páďo, tak ještě předáme jedničku třeba. Skýja! 1650 korun? Víte, ty se nepomil. Pomyl oči? Chtěl jsem poslat víc, no. Počka, ty se pomyl, ne, s tím donatem nenáhodou. Ne. Kup za to nějaký super vánoční dárek. Evi, tak upřímně si mi teraz, ne, že vylepšil den, si mi normálně vylepšil Vánoce. Let's go! Tahle saborka jede no day off, jdeme jí podpořit a dodat jí energii. Eur, ty vole, hej, vy mě tady všichni bejtujete, ty vole, vy chcete poslat víc, než normálně. Zase bouchnu kálesnice. Ježišmarja, no tak, zase tak ještě, vole, rič b***cem. Pošleme jí 1380, 354, ok. Copyrightovaná hudba, Co to je? Okay. Víte, děkujem za těch 53,66 centov. Tady jsem. Je, děkujem velmi pěkně, ty kokos. Not even 100. Vole, že já se dneska snažím, fakt. Však Vítek, přesně, však Vítek. Však Vítek, fotbalista, Maťopi. Vinxen, kouká na Masterchefa, ok. To vypadá na kvalitní content. Třeba pošlu 65 euro, nevím kolik to je, nevím. Máš rád vanilkové rohlíčky. Ježiši Marete, po mě to chce ještě IQ test tady. Prosím, měj rád vanilkové rohlíčky. Jestli budeš mít rád vanilkové rohlíčky, pošlu ti dalších 50 euro. Prosím. Prosím. Děkuje se, neprosí se. Jestli mám rád vanilkový rohlíčky za 65 Eček? No.
Jo, docela je mám rád. Ale nevím, jestli to byla otázka jako za 65 Eček, ty vole. Jo, byla a dostaneš dalších 50. Nemohl si dát lepší otázku, no, ale díky moc. Další zapadeček, blázen, kámo, díky moc. Pojde, ať se daří. Jdeme dál. Sakra, tohle se mě začíná bavit, ale moje peněženka začíná o to víc brečet. Omlouvám se teďka jako jen mimo video, mám tady takový menší nevyřízený účty, co je třeba dořešit. Soukromé věci dořešené. Čete, dělejte, že nic nepřišlo. Potřebujeme ty Ender oči. Fajn, dobře. Tak. Tenhle se Boris hraje roleplay, tak co když za ním půjdu? Pošlu mu třeba 1500 a dám mu nějaký úkol, co musí splnit. Počkej, mám nápad. 1500, udělej plz, že máš epileptický záchvat. No to si děláš prdele, ty vole. Kámo, já si jdu mrtvit co hlavu, nebo já nevím. Pokud se nemýlím, tak znamená... Kámo, udělej to, prosím! ...takový youtuber a... ...doufám, že nebudu u něj ve videu, kámo, a ne. Nebude, ne! Ne! Kámo, Vítku, díky moc za... Ne, kámo, kolik to, to ještě... To nejsem já. 1400 korun? Kámo, díky moc, já nevím, jestli mám teď breši nebo se smát, kámo. Ani jedno asi. Já jsem ti takhle velký donit nedostal. Ne, tak počkej, tak to, počkej, jak to ještě trůfnem. Šťastné a veselé. No to si děláš. Prdele, ty vole. Šťastné a veselé. Já jsem bohatý, já jsem za vodou, kámo. Dropuje školu, dropuje práci, cokoliv. Já jsem... kámo. Vidíš to, Mori? Tohle je normální reakce. Strašně, ale extrémně moc ti děkuju. Za skoro 3000 korun. Ale stále čekám na roleplay toho epilepťáku. Kdybych se začal klepat na zemi. No však na to čekám. Ej sakra, já bych chtěl přestat s těmhle videama, oni jsou fakt návykový jako. Posílat peníze lidem je fakt návykový a sakra, já bych nejradši poslat celý svůj bankovní účet, ale pak bych byl pod mostem. Dejte odběr, pojď. Jo? Rozumíme si. Jdeme dál, bohužel epilepťáků jsme se nedočkali. Tady se má 4 lidi na streamu, streamuju 14 hodin kámo, WTF, OK. To jsem nečekal. 1200, error, email because email. Počkej, co? Mě už zablokovali PayPal? Ne. Proč nemůžu poslat peníze? Nechte mě. Ježiši Maria, co to tady je? Třeba co to koukáš, vole, tak to nic. Tak to pardon, to je too much risky, jako to. Je 23.12. balíme dárečky. Počkej, cože? Ona nemá donate button. Kde máš donate button? Chci poslat cash. Nevím, jestli to je takové. Cože? Mám slov. A já jsem tě ještě neposlal, já potřebuji zjistit, kde máš donate button, proč ho nemáš? Fakt real, víte, Gwencel. Ne. Jsem si dělal brikule. Necháme ji v tomto rozpoložení trošku dál a pomalu se přesuneme jinam. Pojďme se tentokrát přesunout na YouTube, protože tam mám je ověřeno a budou mě věřit, že jsem aspoň real Vítek, tak pošleme 1000... Třeba, vole, nevím. Zase tady na mě vytahujou normálně IQ testy. On nemá, vole, alerty? Proč nemáš alerty? Vole, však já jsem ti poslal peníze, ty nemáš alerty. Jo, má, dobrý. Frajer jsem. Vítek? O můj bože, ty vole, Vítek. $60. O můj bože. Volám s ním. Co to meleš, já se mu nevolám. O můj bože, srdíčka do chatu, všichni pro Vítka. Díky, chtěl bych poděkovat svým mámě, rodině, tátovi. Bylo to těžké, ale zvládli jsme to. Bez vaší podpory by to nešlo. Díky. Počkej, co když mu pošlem ještě litr? Tyš, kolikrát ti to vyjelo? Já jsem Vítku, to dostal snad jednou, ne? Dalších $45. Já mám na PayPalu 2239. Ty vole, srdíčka, o můj bože. Vítek, aj mě něco pošli. Dodělali jsme mu tady aspoň goal, co chtěl na nový mikrofon. 236%. Matika mi úplně nejde, omlouvám se. Jsem rád, že jsem udělal radost, jdeme dál. Kámo, tenhle má i webku, let's go. Ten má webku, nice. Hele, tomuhle tomu pošlem prostě třeba 2222. 3, OK, sorry, překlik jsem se. Šťastné a veselé. Já jsem sám na tom streamu, já jsem mu poslal 2000. Jsem já to posadil. Vítku, cože ty? Zdravím tě, kamaráde, co jsi, ty jsi blázen, 2220 korun, Ježíši, děkuju ti.
pohodě! Je opět tady hrajou a najednou, co? Říkám se jako, tak bych mohl pustit tady nějaký písničky. Vítku, já tě zdravím, tyjo, tobě taky šťastný a veselý. Díky! Ty krásu, přátelé, vidíte to? Pozdravuj přítelkyni, doufám, že se ti daří. Díky, vypla se mi kamera, sakra, musím improvizovat rychle tady. Já vůbec nemám slov, kamaráde. Já taky ne, díky! Měj se krásně, i vy se mějte krásně, pokud chcete další pár, dejte like a odběr na tohle video, mějte se krásně a šťastný, veselý, i vám, vlastně, vy na to koukáte až po Vánocích, nešlo. No nic, doufám, že jste měli super dárky, tak čus. Doufám, že jste si Vánoce užili, že jste je prožili v klidu, s rodinou a tady jsou i nějaký reakce streamerů, který mi psali i po streamu. Teďka jsem dostal donate od Vítka Vencla, 2300 korun. Já ještě jednou děkuju velice Vítkovi, je to fakt neuvěřitelný, je to fakt extrémní podpora Vítku, já ti děkuju strašně moc. Ultra moc děkuju za podporu v roce 2021 a my se vidíme zase po novém roce. Teda, ještě jedno překvapení vás čeká, ale pšt, to nebudu prozrazovat.